Dobrý den, začíná Opavský expres, ve kterém spolu se strážníky vyčistíme veřejná místa od kontaminovaných injekčních stříkaček. Ochutnáme zapomenuté slezské pokrny a nebo vám ukážeme, jak se stěhovala historická tramvaj do centra města. Vítejte. Opavští strážníci sbírali použité jehly a stříkačky. V rámci celorepublikové akce Jehla, stejně jako jejich kolegové v dalších městech, hledali tento infekční materiál. Soustředili se především na parky a dětská hřiště, ale nevynechali ani místa, o kterých vědí, že se zde narkomané scházejí. Nenápadná, ale o to více nebezpečná může být použitá injekční stříkačka. Narkomani tento kontaminovaný materiál často nechávají na veřejných místech. Přitom viry, které na něm dokáží přežít i několik dní, způsobují až 30 infekčních onemocnění. Těmi nejčastějšími je AIDS nebo žloutenka typu B a C. V rámci akce Jehla, která probíhala v 38 městech v republice, také opavští strážníci křižovali město sem a tam a snažili se jej od jehel a stříkaček vyčistit. Jsou to už dopředu vytipované lokality z předchozích období, například dětská hřiště, odloučená garážoviště, nějaké parky. Hlídka městské policie vyzbrojená pinzetou, nádobou na kontaminovaný odpad a rukavicemi hledala v trávě i na pískovištích. Často šli najisto, protože o místech, kde se narkomané združují, vědí. Strážníci sbírají použité jehly a stříkačky nejen během jediného dne v roce, ale také každý den v rámci svých pochůzek. Mnohdy reagují také na oznámení občanů, kteří na tento nebezpečný materiál narazí. Apelujeme na veřejnost, aby na tento infekční materiál v žádném případě nesahali a nijak s ním nemanipulovali. V tomto případě okamžitě volejte linku 156 městskou policii, přijdou strážníci, kteří právě odborně seberou tento materiál a odjezou je zlikvidovat. Každý, kdo nález oznámí, by měl na místě setrvat až do příjezdu strážníků. Stříkačky jsou přece jen venku lehce přehlédnutelné. Od začátku roku se sbírali strážníci už 50 použitých stříkaček. Každý nález zanesou do mapy, která je k dispozici na webových stránkách opavské městské policie. Nejčastější místa výskytu jsou v centru a pak také v Kateřinkách. Přestože už víc jak 60 let Opavou koleje nevedou, objevila se na Horním náměstí tramvaj. Tento rekonstruovaný vůz z počátku minulého století je uschovaný v depu dopravního podniku a vidět jej můžete jen výjimečně. Do centra města jej dopravila těžká technika. Historickou tramvaj si můžete prohlédnout až do pondělí. Tak to je ona, elegantní dáma, která pamatuje Rakousko-Uhersko, Československo i Českou republiku. Ukazuje se jen výjimečně a už vůbec neopouští svůj dopravní podnik. Tentokrát se ale vydala na výlet. Z depa sice 6-tunový kolos zvládlo vytlačit 6 mužů, pak ale musela přijít na řadu těžká technika, jeřáb a podvalník. Jinak by se tramvaj bez kolejí nehla z místa. Při nakládání tramvaje je nejtěžší dbát na zvýšenou opatrnost, protože když se podíváte po okolí, tak jsou tady všude vodiče a dráty, které jsou pod napětím a nesmí se o ně zachytit. Nejprve dělníci připravili speciální rám a upevnili jej na jeřáb. Ten slouží ke zvednutí tramvaje a ta se naloží vlastně na tuhle vlečku. Konstrukce vyrobená právě pro tento vůz jej nadzvedla do vzduchu a naložila na přistavený podvalník. Pak náklad vyrazil na 3-kilometrovou cestu na Horní náměstí, které kdysi křižovaly koleje. Teď tady dělníci přivezli jen pár metrů. Když jeřáb z podvalníku opatrně vůz sundal, postavil jej právě na ně. Vůz číslo 7 tramvajový provoz v Opavě v roce 1905 zahajoval a o 51 let později jej také symbolicky ukončil. Tramvaj v centru města bez kolejí vzbudila rozruch. Na místě už na ní čekali první zvědavci. Krásné, je to milé. Lidi se můžou podívat, jak to kdysi vypadalo, jak to jezdilo. Já myslím, že to je hezká památka na to, jak to tady kdysi fungovalo. Tato připomínka historie tady zůstane do pondělí. Lidé si ji budou moci kompletně prohlédnout. Tramvaj bude zavřena pouze v nočních hodinách, jinak bude moci kdokoliv se podívat do tramvaje, prohlédnout si, vyzkoušet. Tramvaj se stěhovala do centra města u příležitosti otevírání turistické sezóny, které se letos nese v duchu první republiky. Jsou tady maturitní zkoušky, zatímco písemnou část už mají studenti za sebou, na odborných školách teď skládají praktickou zkoušku. Maturanti z hotelové školy v rámci ní připravili a servírovali raut na téma plavba kolem světa. Zvána byla nejen hodnotící komise, ale také rodiče.
Slezské divadlo uvedlo premiéru opery Leoše Janáčka Příhody Lišky Bystroušky. V představení se říše zvířat prolíná s životy lidí a přináší jiný pohled na vztah muže a ženy. Skladatel se nechal inspirovat povídkami Rudolfa Tisnohlídka, které vycházely v Lidových novinách z počátku minulého století. Po 8 letech se do Opavy vrátil český pohár žáků ve vodním slalomu. Sjelo se tady na 200 závodníků z 25 oddílů. Na domácí trati bral dvakrát zlato Jakub Mrázek, který byl favoritem závodu a minulý ročník seriálu vyhrál. Jeho sestra Klára získala zase 2 druhá místa. Vznik československé armády mapuje výstava v památníku druhé světové války v Hrabini, který je součástí Slezského zemského muzea. Uvidíte tady, jak se během 2 desetiletí proměnily vojenské uniformy, zbraně i strategie. Vystaveno je zde také nejvyšší německé vojenské vyznamenání Purle Merit. Národní památník druhé světové války v Hrabini vítá návštěvníky nové sezóny výstavou, která zachycuje vznik československé armády. Ta se začala formovat s koncem první světové války a rozpadem Rakousko-Uherské říše. Vstupovali do ní vojáci, kteří se právě vraceli z bojů, často v císařských či legionářských uniformách. A tak důležitým úkolem bylo sjednotit jejich vzhled. Vůbec se ustalovala struktura armády a byla zaváděna jednotná výstroj, hlavně potom výzbroj. To znamená pistole, kulomety, no vůbec se ustalovala logistika. Na výstavě najdete hned několik originálů vojenských stejnokrojů s výjimkou jediné repliky a tou je krásně barevně vyvedená hulánská uniforma Rakousko-Uherské armády. Pestrost té uniformy vlastně vychází už z dob napoleonských válek, kdy ti vojáci se nesnažili schovat, ale naopak na sebe snažili upozornit toho nepřítele a vlastně částečně ho zastrašit i svým důstojným vzhledem a vystupováním. Zatímco ve výstavní budově najdete historii armády od roku 1918 do roku 1938, v prostorách sousedního památníku můžete ještě pokračovat o pár let dál. Aby lidé mohli srovnat, jak vypadala uniforma za první světové války, jak vypadala v tom meziválečném období a když potom následně půjdu také do expozice památníku, tak to mohou srovnat s druhoválečnýma uniformama. Pouze výjimečně se vystavuje tento německý řád za zásluhy, udělovaný od roku 1740 až do konce první světové války. Zajímavé jsou také osobní věci, které kdysi ukrývaly vojenské kufry, anebo tato trafika. Známé ustálené spojení dostal trafiku, totiž pochází právě z první republiky, kdy byla válečným invalidům přidělována jako zdroj obživy. Typické slezské pokrmy jste mohli ochutnat hned v několika restauracích na Opavsku během minulých dní. V rámci týdne slezské kuchyně se na jídelních lístcích objevil třeba bigos, rapunska, klusky nebo žabí stehínka. Kuchaři tato jídla připravovali podle původních receptur a z místních surovin. Připomenout chuť dob minulých měl za úkol už 5. ročník týdne slezské kuchyně. Proto 19 restaurací z Opavy i okolí zařadilo na své jídelní lístky pokrmy, které se s tímto regionem pojí. Třeba polévku kozí brada, bramborové placky z povidly nebo halečky se sýrem. Týden slezské kuchyně vznikl z důvodu toho, abychom představili jak místním obyvatelům, tak i turistům vlastně typickou chuť slezské kuchyně. A podpořili místní regionální producenty. Někde podávali pouze jednotlivé pokrmy, jinde ucelené menu. Restaurace často nabízely maso z králíka, které bylo dříve velmi dobře dostupné díky domácímu chovu. Ochutnat jste mohli třeba králičí stehno na černo s chlupatými knedlíky. Je připravováno na vývaru z kořenové zeleniny, doplněný švestkami, oříšky, rozinkami, vše zahuštěno perníkem. Je to velmi sladká omáčka, výrazná chuť, která doplní chuť králičího masa. Při hledání receptů kuchaři listovali nejen knihami, ale také třeba vlastní rodinnou historií. Recept na tyto koláče se dědí a pečou se už po několik generací. Je to náš tradiční domácí recept. Tyhle koláče pekla už moje babička, teď je peče maminka. Jsou vlastně makové, povidlové a jablíčkové. Podle loňských statistik se návštěvnost restaurací během týdne slezské kuchyně navýšila o 35%, letos pak o 16. Hosté mohli také hodnotit, jak jim jídlo chutnalo a odevzdat svůj hlas do boxů v restauracích. Nejlepší pokrmy připravili v hospodě Slezský Grund v Háji ve Slezsku. Tento kulinářský svátek uzavřel dnešní Opavský Express. Loučím se s vámi a těším se na příště.